Takže čus lidi, u dalšího videa. Dneska jdu natáčet reakce s randomní, ale dneska to bude takové, takže jdeme na to. Just completed fixing this fence. Try to keep selling the art. Damn it. Hele, kluky. No. Kluci! Nope. Co to bylo? O, pes leze z dírou přes okrem. To padlo. To nebylo samozřejmě tak moc. A čo si zda toho Pikachu? O, tohle bude silný. Teda to bude silný. Kočka. Já pes, on se tam dal hlavu normálně. Ok, stop, let's see what happens. Myslíš, že to je myš? To má svůj bunkr, ale ten pejsek. Hej ty, dej mi to. A ten pes, hej ty. Jdeš pryč, já si tři. Já jsem velký chlap. Ha. What the fuck? A ty hezký den. Ty vole, what the fuck? Ale co, co tohle je? Počkej. Hele, hodinky, co to bude, kolik ty je, konin? Tři? Girls? Who pooped in the kitchen? Co budeme dělat, chlape? Nic. A neškrábí mě. You pooped in the kitchen? Jsem malý dítě. Hej, hej. Kocourci. Tak. Já se tě už vyjít. Ty vole. Lidi. Kočka jen. Mě to je ty reakce nejsou srandovní. I lost it. Nechceme vidět tvoji prdel. Fuj. Co to? Kočka. To. To bylo. Když headshot. Yo, why are you sitting like that? Kýte lidi, já se to dám odnovu. I lost it. To je tohle, budeme počkat. Dáme si to od znova. Ale to není cute. Bella, why are you sitting like that? Huh? Lidi. Why are you sitting like that? You can't sit like that. You're not human. It makes you look funny. No to vypíná, zapíná. Nejma. Ona se natrčila. To je blbá. Zelho aport. Co to dělá? On to chce hodit, ale nejde mu to. Nemáš ruce, pejsku. No a ti mám ruce, ale nějak to můžu dát. Já jedám, hop. What are you doing? No jedám. Já jdu pryč. Co? No co? Jaký pejsek? Co? Pejsku to mám do toho...
vody. On se chtěl lápat. What do you think? Oh my god. To je sranda. Smile, Bill. Zůstý pán. Smile. Jo, on se usmívá. Good job. Budem... To... To je? Kozy? Ne? Pejsek? Pejsek? Co dělá? Koko plně pěl, kvrko! Koník, koník, poník, koník, poník, koník! Zaboral na svou maminku. Ten! Celé to chytit, ale... Dídaj! No pes, spínka spadne. Já jsem to věděl. A ona kouce, ho chytí. A s... Koucourek. A... Koucourek spadne. Jo, hele, on spadne, on spadne, on spadne, on spadne. Co to je? Spadla do kuchy. Kocourek. Ty kokos? Jak pes teď? Pes jí zachránil. Anička tady je. Řekni čau. Čau. Koukej, Ani. Pipi. A čo, kočka to je Ani. Jo, kočka. Spadla do koše poške, veď? Jo. Děšíš? Je to zabitá koška? Koška. Já jsem si myslel, že spadne, ale... Já jsem si myslel, že nespadne. Vysik! Vyžel, oni byli trampolíně, vyžel. Na ní skočil. A on si vzal skateboard. Ona se bojí, když tak nepojí. Nebojí, když někdo se nebojí. Who is it? Fuj, fuj, fuj. A to bojí ženská. Křečci. Křečci to jsou. Nejsou naši. Jaká krápa. Jaký chlap tu si jak chrápe, ale to je prostě chrápe, jak tu stají. Kuče. To je hnusné, on normálně. Co pejsek, pejsek, lejsek. A tohle je zlaté, tohle je zlaté. To je zlaté. To je zlatý. To je zlaté. He's standing on, he's gonna fall. To je kapička. He's standing on the ball. Spadla.
přes obez. Bůže. Kachny. Please. Lidi, tohle není zajímavý, ale pokud se vám tohle video líbilo, zanechajte like, odběr a čau, řekni taky čau.